Dámy a pánové, dobré ráno, jak vidíte, zaspal jsem, nevypadám vůbec dobře. Ježíš Maria, vůbec nevím, proč jsem začal tyhle vlogy točit, protože vám ukazuju vůbec, jak funguju, ale teď vypadá, že jsem extrémně nezodpovědný, což je teď asi trošku pravda. Každopádně, já se obleču a jdu na podcast, dneska nás čeká jedna věc, jo, přijde Erik, konečně po dlouhý době, přijde Erik Meldík, pak jedeme za stejkem do Pardubic, takže dneska plný den. A jsem hrozně rád, že jsem oba dlouho hrozně moc neviděl, takže tenhle den je vlastně pro mě dost plný radosti, takže to ani nebudu ukazit tím, že jsem zaspal a kluci to tam chystají. Sami bez mě, jo, prostě, jaký si to uděláš, takový to máš, jo, ale chápete, vůbec bych se to nechtěl dovolovat. Každopádně se hrozně těším, já jsem viděl Erika 2-3 roky, no nebudu vás zdržovat, jdeme na to už prostě. Jsem u kanclu, jo, další věc, co jsem zapomněl říct, dneska přijde nový foťák, takže jak vidíte tady tuhle kvalitu toho foťáku, tak se to užijte, je to prostě jakoby poslední. Sadím se, jako vole, dneska přepnem, takže, ať budete říkat, že to není žádný rozdíl. Jo, ale myslím si, že je to fakt good, fakt se těším, je to Sonka baby, takže vole, let's go. Furt mi píše, vole, píše mi takový debil, já vám to ukážu, to fakt strašný, mě se na něho kdysi dělá reakce. A tady, vole, tenhle, znáš ho? Nazdar, kamaráde, tak po kolikátý to jsi? Tak po třetí a už vaše světle. Znáš ho? Kámo, on mi furt píše. A on furt chodí do talentu, on něho furt posílá do píči. A furt mi píše a dneska mi napsal. Koukej na primu za 2 hoďky, jsem tam. Mám tě v píči. Jsem mu odepsal. A on, ty nějakou máš? Tak jsem to už zase automaticky. A teď mi poslal, jak je v tom talentu on. Jsem frajer. A já, poslali tě rok. Jako každý rok. Jak jste připraveni na dnešek? Hele, já jsem jako sledoval ty, jako už dřív. Ten kanál. Ty jsi jeho fanoušek. Ne, jeho klasický YouTube, ale ten investor. Ale samozřejmě, vole, když tam přijde takováhle, tak kdo je tam asi nejjezdčí? Je to fakt přejednáný. Ne, že bysme to necenili. Tak. Dneska rifle, dneska to je jiný styl. Kurva, se dneska ona, dneska toho máme dost. Těšíš se do Pardubic? Ani ne vlastně, když o tím to myslím. Vlastně to zruším. ne, bude to dobrý asi. Už se těším, že jsem ho neviděl fakt dlouho. Kde jste, pane Bubíčku? Jak se máš? Dobře. To je kameraman, Tak pojď, Bubí. Snídal jsi? Jo, tak něco jsem si hodil, nebo ty máš pro mě něco? Ne. Ty vole, ale vypadáš dobře, kámo, fakt, ty vole. Jo. A ty taky. A já, Eriku, ty jsi borec. Ne, co jsem to chtěl? Je tady Erik! Kokos! To jsem dělal v televizi tohle. Hele, zkoumíš peněženky, jo, kdyby náhodou. Čau, Filip, čau. Ty vole. Tohle fakt na mě působí úplně jako kdyby šel někam, ty vole. Že jo? Wow! A to jenom, tady se mi fakt líbí. A já, Erik, vidíte, jak je svalnatej. Nedělej, vole, to není pravda. A já, podívejte se na něho, ty ruce, to jsou nové, to nové kladiva. Sám by myslel sponzory, že on. Máme, někdo mi napsal nějaký kandidát na prezidenta, že by tady šel za pár korun a já to nevím. Počkej, ale kolik by dali tyho prezidenti za promo? Ne, ale jako to nechtem, že? Má tady dobrou atmosféru, jako. Jako na natáčení? No. Jo, jako tak. To je sám to dělá, že jo, je takový exotický. Ještě, že neslyšel, co jsi řekl na začátku. On necítal nic. Skoji si peníženku, jo? Máme tady doma takovou zimu a včera mi říká holka. Je tady hrozná zima. A já to musím kýdou. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Je tady stává dneska Evža. Dámy a pánové, jako nejúžasnější díl. Nejúžasnější díl. Ano, Erik. Tak jsme připraveni. Šel foťák. To trháš jak můj naděj na normální život. To je virus. Dámy a pánové, je to tady, doufám, že přišel
Hlavně s tím objektivem. Prosím, ať je tam ten objektiv. Tak to jsem... Darovanému koni na zuby nehleď, ale trošku mi to nám zamrzelo upřímně. Tak máme hotovo, já vyprovodím Erika a jedeme do Pardubic. Pak zkusíme přenést nebo přešvíknout ten foťák, takže jak bude další střih, tak už byste měli vidět střih na jiný foťák, ale asi si půjčíme objektiv od Dana, to dává větší smysl, protože tenhle objektiv foťák asi teď nevyužijeme, ale jsme vděční, takže jak jste mohli vidět, tady máme tělo toho nového foťáku, takže si teď užijte poslední setiny a sekundy tohohle obrazu. Budu se snažit využívat i ten nový s tím seťákem, takže teď jak už přestřihnu, tak už budeme na cestě ke Stejkovi nebo se Stejkem, kdo ví, a už tam budeme s novým foťákem a tak, takže... No, proč mi prodávají kratom? Ne. Protože je nemají jídelní vůz. To chceš. To chci moc, no. Ale jídelní vůz je kámo nejlepší, bez toho. Ne? Ale v Regiojetu tu mají dobrý, tam mají jídlo, že dávají kdekoliv. V Regiojetu tu mají sračky, to vůbec není gust. To stojí pár korun. Jako, jo, ale ten výběr není, vole. No, dal jsem si tam vlastně zelí s knedlíkem. Zelí s knedlíkem. Jo, tam mají, no, ale... Vím, že to měli sushi, ale... Mě nechutná sushi. Nechutná, fakt, jsem to jedl jednou, je to vůbec nesnáším to. Co mám na tom chutná, vole? Co dobrý? Se lidma, který to přijde takový divný, ale jelikož Vláďa je můj velký kamarád, tak jsem ho nemohl odmítnout a skvěle jsme si pokecali. Myslím si, že to bude super, tak já vám pak dám vědět, až budeme. Konečně. U nás většinou jsou hosti a... Nejlepší kamarád. Většinou jsou u nás hosti, co ani nenazdílí, že jo, že k nám jdou. Jsme tady v TP. Ne, budu se chovat jako promotér. Takže teď, dámy a pánové, jdeme za tím Stejkem, čeká nás prej před za hlavním nádražím, nebo co? Hej, normálně, už taky sám... Si to tam ne, sám jsem se zarážel reálně nad těma věcma, co v tom vlogu je, jsem si říkal, tak víš co, vlastně promuješ tu organizaci, že bych... Ale já si vůbec nedokážu pomoct, ty vole. Pardubice jsou fakt fekal. Jako, to se mě nezlapte, ale... Tady už životě nejedu, jako chtěl jsem tady jet minulý týden, ale je to fakt, teda příští týden, ale jako jak se na to je jako když to je pefekál, jako. Tady hodně bez jáku na hlavách. No tady. Jako jo. To je jak kdyby tady měl, vole, ten, znovu říká ten, jak je na youtubering, jak mají ti youtuberi. Zmrt. Vole, zmrt. Zmrt, ty vole. To je kára, za YouTube mani, vole. Ježí, promotéři jezdí jenom vlakem už. Nazdar. Čus. Tak jsme tady, kámo, už jsem tady říkal, ty bičo, ty Pardubice, to je normálně jak Beirut fan stage. Vole, fan stánek, vole. Beirut? No, tam jsou zavý bezděláci na tom hlavách. Jestli chceš, tak ti vám můžu udělat tour, kde všude Beirut má bezdomovce, vole. Hej, já nejsem... jeden, ne můj spolužák, ale týpek ze školy, tak... Bydlel v tom bytě. Ne, tak je v base za to, že zapalili bezdomovce. Oh, no. What? A jak se to jako stane, vole? No, než... jako naschvál, že? Prepluješ ho benzínem a zapálíš. Ale jo, ne, já zapne ti němi spalo vedle něho ten kanistr na cígu, že? Oni ho zabili, no. Ty jako tvůj spolužák? Ne spolužák, týpek, co chodil na stejnou školu. A kolik dostal? Ty vole, já, on se zabil nakonec v tom vězení. Hovno. No tak to už nesedí, vole, ty. Tady je to prej nejlepší steaková pizza. No, nemáte to tady špatný. Ty jak už nejde. Když na záchod? No. Tak počkej, vole, tady to je, to jsou Pardubice. Musíš dostat klíč a odemknout si, vole. Já už jako znám ostatní. Ty vole. Jak jsme byli, jak... A pak když jsi měsíčně málo, no. To říkáš ty, že? Já to říkám. Máš, to máš dobrý peníze, ty vole, to je fajn. Prej, mám milion, že? To je název, aspoň dobrý název do vlogu, no. Tak jsme tady trošku menší chill ke Stejkovi do vlogu. Tak dáme ten druhý mikrofon a začnem, že? Připravíme si to. Jo. Nová Islandia YouTube, který má nový vlogovací kanál, rozjíždí jeden z nejúspěšnějších podcastů v České republice, už ho rozjel, a zároveň má vlastní organizaci bojových sportů Vláďa Videos, prosím. Vláďa Videos je tady. Dám. Zdravím tady všichni. Čau. No a pak tady máme dalšího hosta, který vlastně přijde rovnou teďka s Vláďou, to jsme se domluvili tady takhle na místě. A to je Fidu. Bývalý člen TV Twix, současný člen
Láďa Videos. Je to tak. Čau, je, díky čau. Za pozvání, kluci. Děkujem, kluci. Nejsi to blíž, možná trošku. Stačí, když jsi to konkurence. Kdyby řekl, chci jim to kurví, že? A je lidi. Že mi furt píšou nějaký lidi ze středních škol, že oni mají ty... Taky tě posílají. Jo, kvůli maturitě, že jo, kvůli maturitnímu plesu, aby vyhráli. Vladio, můžeš mi to sdílet? Ne, nemůžu! Nikdy to sdílet nebudu, vole, jebu na to, nebudu vám to sdílet ty fotky, k čemu? To bych musel sdílet každou třídu 10krát, vole, denně. Tak je po podcastu, no. Pojďme se tady podívat, jestli nějaká prodejna na nějaký vitamíny a... Na vitamíny, cože? Na vitamíny. A pojďme steak, že? Co pak je? Půl milionu, když je špatný měsíc, co hurt, nevěj, co hurt si má. Co říkáš? Bez kšiltovky, pozor. No, to je studiová kšiltovka. Prý, a kde je tam ta skempu, že? Bez skempu, ta... Ta zelená, jak zjímal v té výřivce. No, tak ta zůstala tam někde asi u datla, že? To, já nevím, jestli to víte ten příběh, ale když já jsem byl fakt ještě malej a steak byl podle mě hubený v předškolním věku, tak jsme se smáli, že on dotáhl na výřivku nějaké buchty a... Tak jsem tam šel taky, že? Měl jsem i trojku. Jsem tam šel. Oni mi to překazili, hajzli. Hej, a jezdíš si na youtuberské kempy? Já jsem na youtuberském kempu byl naposled... 16. No, hodně dávno, no. To, jak když byli tady v Chotěboři, to jsem měl odsaď. Reálně jsem to odsaď měl 35 minut autem. Teď 3 hodiny. Tam 3 hodiny zpátky. Jo, jak to šlo do Ostravy, tak to bylo na Kundu, vole. Jako tak Chotěbo, vzpomínáš? Tam ty u toho benzina klobičky, že? A dětka, vole. Chotěbos byla dobrá, protože tam jsme všechny peníze, co jsme vydělali na kempu, nechali na baru, ty vole. Jo, tak hlavně, že nám platili, že? Dost. No, nám platili. Víte, kolik nám platí za ty kempy? My, když jsme chvíli na youtuberské kempy, tak nám dali... Tak trojku, čtyřku za týden. Jo, to bylo max. Trojku, fakt, trojka, čtyřka. No ale my jsme byli vděční za tyhle ty peníze. No neplatili dost, no, ale byli jsme vděční vůbec, že něco takového bylo. Jo, nenáviděl jsem to, ale byl to jediný příjem, že? Tak jsme tam byli třeba měsíc za 12 tisíc. A ještě jsem, a platili jsme na baru 6 tisíc. Jako to fakt, jako že... A co to je? Kamu, velkou počkej, já vím, velkou já vím, co je kratom. Co to je? Však to je veganský kokain. Cože? Ne, tomu jako, se říká rádoby veganský kolej. Rádoby, je to rádoby. A je to legální? Je to legální. To se smícháš z vodou a vypiješ. No. Co ti to udělá? Nabudí jako tě to. Rádost. Nabudí tě to. Dá si bože. To, je to prdel. Já to nechci. Já mě rodina ji nenutí. Co dělá? Děje se na něho. Ale ten kamo, ty řekneš takovou věc a ty. A víte, co mě sere? Že já jí platí hodně, platím Netflix a vojo. Jako to je jediná věc. Ne, jsem platil. No, platí, tak už je to auto, ty jsi to vyfotil na fotograf. Vláďa mi právě nabídl, že za 2 miliony si můžu u něj fajtit. Přesně tak. A proti komu jako? Proti Vémolovi, jinak nejdu. A v boxu, tam ho zničím. Kamo, kdyby jsi ho rozdupal. Já bych ho rozdupal, on neboxuje. OK, takže tohle je oficiální výzva pro Karlose Vémol od Stejka Studia. Stejka Studia, ty Vláďa Videos říká, že od Stejka Studia je oficiální výzva. Takže Karlose Vémol je piči, bude lízat podlahu, jak říká Stejk. Že bude normálně do té podlahy srkat. Krčet tam bude normálně. Karlose, promiň, ale zničil bych tě v boxu. Kamo. Asi jako... tak on neboxuje. Neboxuje, ale má rozboxoval. Ale nerozboxoval, to nevole, lidi, to vole, ho lechtal. OK, díky, Stejky. Ať má do kontentu. Pověz nám ještě něco. Arej, ty se mi líbíš, buďme tady ještě hodinu. Ne, my to vytlačíme. Stejně by toho našel se bojí, vole. Počkej, tak co bys mu řekl nakonec? Tak když se on na to bude dívat, on sleduje každý video. Kdo to sleduje, tohle z toho? Vlastně nikdo už. A jenom Steak. Ne, ale tak jako, já mám Karlose rád, já jsem si zaplatil třeba ten Octagon, koukal jsem, jak bojoval nejde, proti nejde. Marpovi. Ne, Karlose je to hec, ale... Karlose je to hec, ale jako nabídka otevřená, že? Ale jenom do jeho organizace. Tak jako v GCF si to můžete dát a můžeš mi vrátit ten pas, že? Můžeš mi ho vrátit, Karle. Ne? Bože. Ty vole, no, tak za dva míče to by se mi kurva vyplatilo zaplatit. Jako úplně v klidu, jako asi. Že tam s ním Vémolou a on by tě rozhrval, no psa. Počkej, samozřejmě pay-per-view, že ještě. To jsem, teď je to v televizi, ty pičo. Čus, vidíme se v úterý, čus. Čau, měj se. Čus. Teď bych to ještě vypnul, ještě bych to vypnul. Tak jedem domů. Jak bys to zhodnotil ten na den? Byli jsme dneska v podcastu my dva, společně. Protože byli významnou
součástí týmu a za týden by mě poslal do píče a já. Tak. Tak, dobrý. Chtěl jsem být za kamerou, byl jsem opět před kamerou. Ty nemáš rád být před kamerou? To by to nevadí, ne? Ne, tak to bych asi nedělal podcast. A já teď. A jo! Zítra nás čeká při natáčení podcastu. No? Dejte odběr. Like. Dobrý.